Takže čus, my jsme parta Elementary, zatím tady sedím sama, takže abych se představila na úvod, takže já jsem Terry, je mi 17 let a ráda poslouchám hudbu, občas tancuju. Takže další členem je Luky. Takže Luky, představ se nám. Ahoj, já jsem Luky, je mi 23 let a co bych vám tak mohl říct je, že už jsem 2 roky, skoro 3, už jsem Believers, jinak co se týče mých koníčků, mám hrozně rád hudbu, rád tancuji a poslouchám New Element. Takže tak to byl Luky a dalším členem je Lucinka. Takže Lucinka, představ se nám. Ahoj, já jsem Lucinka, je mi 19, už 4 roky jsem Jonatic a jinak mezi moje koníčky patří tanec a zpěv. Takže to byla Lucinka a teďka dalším členem je Babetka. Takže já jsem Babetka, je mi 22 let, 3 roky jsem Belieber a mám ráda asi nejvíc tanec, zpěv a věnuju se managementu. Takže Babetka a další je Klárka. Čau. Tak čau. Já jsem Klára, je mi 15 let a věnuju se herectví a tanci. Klárka. Takže a další je Monča. Dobrý, takže Monča dostala základ smíchu, to se to je naše novinčka. To bude dobrý lidi. A já. Takže papíš. No, malý pro kámo. Já jsem Monika, je mi 18, už brzo 19 a mojí největší zálibou je samozřejmě Ondra. Nic jiného mě nezajímá. Vystříhnout! No homo, kámo. Takže, aby jsme to ukončili, takže posledním členem je nejmladší člen. Předposlední vlastně. Chybí nám tady Filda. Ten je bohužel ze zdravotních důvodů v nemocnici. A chybí nám tu, takže předposledním členem je Pája, je tedy nejmladší, takže pojď sem do obrazu. Já jsem třešnička na dortu. Jsem Pája, miluju tenis. Jo, je mi 14, mám ráda tanec, zpěv. Ale prosím tebe. Belieberka už 5 let. Believers nebyli. A prostě my jsme parta Elementary. Teď to, že ty